Listí na stromech se začíná barvit a i teploty na teploměru klesly. Za okny zavládl podzim a s ním přišla cyklokrosová sezóna. Její příchod oslavili v neděli 2. října cyklisté na jihu Čech, kde se pořádal bernardický cyklokros. Je to vyloženě amatérská akce, která vznikla někdy možná už před 10 lety. To jsme se tenkrát domluvili s panem Pavlem Souhradou, starostou městyse Bernardice, kdy jsme dělali takovou akci malou pro školu sportovní. A slovo dalo slovo a vznikla z toho tato, myslím si, že moc pěkná sportovní akce. Trať závodu se během let nemění. I letos se jednalo o dráhu o délce 2 kilometrů, kde nechyběla stoupání, různé typy povrchů ani překážky. Je to klasická trať, tu trať v podstatě neměníme, není úplně identická, ale to zázemí je stejné, stejný je i rozjezd 200 metrů po asfaltu, kousek se tam jede po poli a pak se sjíždí po dvou travnatých plochách, po dvou loukách sem. Je to přehledná trať, pěkná, myslím, že klasická cyklokrosová s překážkami. Odpolední program sportovního dne odstartoval závod žen a kadetů. V tomto závodu měli účastníci 30 minut ke zdolání 5 okruhů. Napínavý souboj o celkové první místo závodu vedli reprezentantka Pavla Havlíková s 15-letou cyklokrosařkou Anou Hrdinovou z Tábora, která Havlíkovou porazila v minulém roce. Hrdinová stejný úspěch letos ale nezopakovala a v celkovém pořadí si s časem 30:47 dojela pro celkové 2. místo a 1. místo mezi kadetkami. Závodilo se mi moc hezky, trať je jako vždycky skvělá a Pavla Havlíková byla těžký soupeř a tentokrát jsem na ní neměla. Bylo místo, které vás potrápilo? Rozhodně tady ten kopeček, ten je takovej těžký a jinak to byl v pohodě. Já bych to řekla asi jedním slovem, prostě parádní závody a já doufám, že takových závodů tady v Čechách bude mnohem víc, jako jsou tady na jihu Čech. No. Vrcholem bernardického cyklokrosu byl závod mužů a juniorů. Na zdolání 10 okruhů měli závodníci 50 minut. Mezi závodníky byl Adam Ťoupalík z týmu Elkov. Čerstvý vítěz českého poháru v silniční cyklistice a jeho mladší bratr Jakub, který obsadil 26. místo v silniční cyklistice na mistrovství světa 2022 v Austrálii, nebo Pavel Novák, aktuálně 10. nejlepší junior v hromadném závodu na světě. Počas celého závodu se bratři Ťoupalíkovi drželi na dosah a střídali se ve vedoucí pozici. Napínavý souboj se rozhodl až na posledních metrech, kdy do cíle dorazil jako první dvojnásobný vítěz bernardického cyklokrosu a starší z bratrů Adam s časem 53:43. Bylo vítězství dnešním cílem? Bylo, já jsem tady dvakrát teda vyhrál, já si to moc už nepamatuju, už je to pár let zpátky, ale nechtěl jsem to bráchovi nechat zadarmo a jsem rád, že se mi tady podařilo se vyhrát, takže spokojený. Závod to byl hodně těžký, ale užili jsme si to vlastně s tím, že jsme jeli s bráchou celý závod spolu, tak to bylo o to hezčí a já jsem vůbec nevěděl, jestli tady vůbec startovat budu. Minulý týden jsem se vrátil z Austrálie z mistrovství světa v silniční cyklistice, což byl takovej vrchol sezóny, takže jsem na cyklokros vůbec nepomyslel, ale doma brácha už trénoval na cyklokrosovém kole a říkal, že se tady jede v neděli cyklokros, tak jsem to dal rychle dohromady a přijel jsem si taky zazávodit. 3. místo obsadil Pavel Novák, světově 10. nejlepší junior v hromadném startu. Dneska jsem byl na cyklokrosovém kole, letos poprvé a je to rychlejší, je to intenzivnější a dneska to bylo pěkný. No. Nebyl by to bernardický cyklokros, kdyby vítězové kromě pohárů a drobných dárků neobdrželi i tradiční perníkovou medaili. Tady je místní pekárna, místní soukromá firma, která je známá svými výrobky a toto byl nápad právě starosty městyse Bernatice pana Pavla Souhrady, že by něco takového zajímavého tady pro děti nechal vyrobit, připravit a v podstatě už to má dlouholetou tradici a dá se říct, že některé děti nejedou za umístěním, ale jenom za tou perníkovou medailí, že to prostě v cíli na ten krk dostanou a odnesou si tuhle tu sladkou cenu. Hana Kotlínová, Čes, cyklotým Tábor.